neštěstí zdraví. Zločin nikdy nespí. Ano, Vondráček. Dobře, jedeme tam. Záhadná vražda. Vy jste ho znala? Nic mi to neřekl. Určitě. Aj zločin z pomsty. Já jenom chci jít domů. To jsou případy Ježiš! Elitného policajného týmu. Takže naposledy. Špecialisti. Už teraz na Vojo a od piatka do nedele o 20.55 na Markíza Krimi.